Holky, dámy, ženy, vítáme vás v našem dalším povídáníčku a pozor, dneska máme novinku a to hosta. Naša... Velký hosta. No, on není moc velký, jako on je duchem velký. Ano. Ale... Srdcem velký. Teď jsme ho urazili už na začátku, no tak to, <laughs> to je fakt výborný. Ne, Honza Bendí, kterýho my máme strašně rádi v obě dvě. Uh -huh. A ty si byste chtěla být něco zaspívat, tak a celary -ta bomba, a celary bomba, bomba. Typo, čau tě. Ty jsi ty rukávy na tvoji počest. Ano, Ty máš okay, dneska čarodějnický šaty. Ty si myslíš, že, uh, prosím tě, aby jsme to vysvětlili na ano. začátku, že to nebude žádný uh, jako díl, kdy budeme řešit Romy a Cigány. Když chceme jako nazývat uh, skupinu těchto lidí Romů, můžeme říkat, no lidí těch, lidí jak rovnou jsem to posrala, říkáme cikán, Cigán nebo Rom. Hele, my právě, já jsem tady to vysvětloval už několikrát, my třeba mezi sebou my Romáci mezi se sebou, si říkáme, no, mají cigáni, ale když jsem s váma, tak řeknu, že jsem Rom. A to jsi vysvětšený jako tou společností už, ale. Já to tak nějak mám od malička, já jsem nikdy neučitelce neřekl, když jsem malý, jsem cigán. <laughs> Vždycky to jsem to řekl, to? že jsem Rom. Vždycky jsem řekl, že jsem Rom. A nějak to mám jako v hlavě takhle. Jasně, no. že mi někde padne, že prostě mluvím někde v rozhovorech o cigánech, místo o Romech. Ale je to takový ten zvyk, že my mezi sebou jako parta prostě Tak a když já, taky já jsem taky cigánka, že si to myslím, že o celý život. Nebo v to doufám. Co jste já si myslím, jsi by... jsi Ano, to... A proto myslíš? já jsem ti tak vůbec fandil. Já jsem viděl, říkám, hej, tam je cigánka. Já vám říkám, že ona je cigánka. No. A strašně jsem ti fandil. No, ne, já jsem jako vyrůstala Váč? s gondolánovými. Takže já doufám, že jsem to trošku jako se nakazila, chytla. Ne, to byl můj celoživotní jsem, bohužel nejsem, ale takže já, když občas řeknu cigán, tak to tak nevěru, že já se taky cítím jako cigánka. Jo, jo. Ale tak tak... já chci říct, že taky jsem měla v dětství jako pár kamarádů cigánů. Já jsem myslel, že, já když, jo, počkej, já musím říct, že jsem taky cigánka. Já jsem chtěla. že mm, mm, ty ne, ty ne. Ne? ty jsi taková, taková, no gáčika. No, ale jako já jsem jednu dobu uh, žila v Kladně a tam jsou jakože opravdu takový jako, já nechci říct temný místa, ale takový vložení jako by geta, jako i s nebezpečnýma lidma. A já jsem prostě třeba byla ve třetí třídě, vůbec jsem se nikoho nebála a byla jsem tam prostě holčička v růžových šatech. A šla jsem prostě do těch uh, ubikací a všechno, jakože počkej, to jsou byty, ve kterých se dělají táboráky. <laughs> Jak no, Tak asi, asi, když nefunguje to, paní. Nefungovalo jim to pení. To bylo na nějaký jako Hele, nevím jako jsou, čá, jsou čárky. Takové místa. A tak, jsou takový místa. Určitě, ale ne, ano. prostě ona si myslela, že to bylo na čáry. Já, než začneme dělat normálně <laughs> plnohodnotný rozhovor, tak vysvětli Ordele, která si myslí celou dobu, že Romové jsou v podstatě kouzelníci. Proto řekla, že má <laughs> šaty jako čarodejnice. <laughs> že v podstatě Romové jsou čarodejníci. Mohlo by si to nějak vysvětlit tyhle mýty a fámy. Ne, Hele, počkej, a jako pěštkyně, tohle... kartářky, já to má hodně prostě ty vole. Hele, dělají to i bílí přesně, tak, ale to je další o kterých se lidi myslí, že Romové v tomhle to mají tu největší přednost, ale není to tak. Samozřejmě mají ten dárek. Tak jako muzika, muzika, že jo? Muzika, muzika. No, A já si a... myslím, že prostě jako kolikrát jako ty kartářky mají větší moc. Hele, je to, je to tak, jako jsou, jsou, jsou známých, ježíš, známých hrozně moc a znám jednu, nevím, jestli ještě, jestli ještě žije, říkala si Žiguláňa a ona byla právě taková, co vycítila toho člověka, viděla mu do hlavy, dokázala proklejt, dokázala udělat různýma věcma prostě, aby třeba ty budeš mít chlapa a chceš něj... Ne, no, nebo ty, promiň, třeba ty budeš mít chlapa, který ho nechceš, ale on tě strašně chce a nedá ti pokoj a furtě prosí, aby se k němu třeba vrátila. Tak ona dokáže udělat to, aby se odmiloval. A nebo se naopak zamiloval. Tak tím pádem, tak to, to, tohle bych chtěla. Jo. A jako Ty stačí fotka použilo. nebo jméno? Prosím? Fotka nebo jméno? Hele, stačí, chcete to říct, celý ten jméno. proces? Tak to je největší halus. Jo. Třeba dám příklad. Já teďka mám uh, člověka, který ho nechci vidět. A který po, prostě za mnou pořád je a já už s ním nechci mít nic společného. Vezmu citron, pomeranč, jakýkoliv prostě ovoce se šlupkou seženete si jeho vlasy a ty napícháte někam prostě nenápadně do toho ovoce. Najdete nejbližší hřbitov u vašeho bydliště a vy vlastně si mumláte pro sebe, co chcete, aby se tomu člověku stalo. Ne nějaký proklínání, ale aby, aby se odmiloval, aby toto, tamto, mm -hmm. aby ti dal pokoj a hodíš to na ten hřbitov. Někam prostě za ten plot. Počkejte, že to říkáš ještě před tím hřbitovem, jo? Mm -hmm, před přesně tak, než to hodíš za ten plot. A on vlastně ten, ten citron pak hníje. Tam jsou i ty vlasy a ono společně s tím a to přání prostě, nebo to přání, to zaklínadlo, který ty si tam vlastně řekla, tak vlastně do, ona zhně tak tomu člověku vlastně přesně dá to, co chcete, aby se stalo. To bylo také, doufám, že se má ještě nějaký vlasy. Stačí <spaconem knapiny> chlupy, je ale, ty tam určitě najdeš. Tato. Já jsem to musela zlehčit. Stopped. no <sk hotuk> prostě a jaký ještě takovýhle jako různý teda uh, magické věci, jako třeba uh, si měl v rodině, měl jsi nějakou kartářku v rodině? Měli jsme, měli jsme, dokonce moje prababička, ta... Já jsem byl sice malý a mrzí mě, že jsem ji nezažil ve svých teenagerovských jakoby, letech, ale můj starší brácha, tak ten byl, ten byl už větší, toho zajímaly holky. A ona, k nám chodila jedna holka, pořád na návštěv, jmenovala se Dáda. A on strašně moc chtěla, ale ona nevěděla, že on chce. Ona ho brala jako kamaráda a babička furt, ta prababička mu furt podsouvala, že udělá, aby ho chtěla. A on se toho bál a nikdy k tomu nedošlo, ale pořád ho přemlouvala, že ať se žene její kalhotky tak to nevím, jak by se hnal. A co s těma ty? kalhotkama pak dělala? Řekla vám to? Ona je každý den třeba celý týden je obrací na ruby a pořád takhle dokola. A pak je vrátí. A u toho ona dává nějaký ty zaklínadla, ona si je pak na, mm. vezme na sebe a... <těji> <těji> a nebo, no, a nebo okay, je, ještě jedna super věc že hodně mezi, mezi romákama se říká, že když jdeš někam, kde tě jeden člověk v té rodině e, nemá rád, nenávidí tě, tak a jdeš k ním na náštěvu, tak ty musíš přijít na ruby s, se svým spodním prádlem, protože ti mů... protože tě, protože tě může ten člověk proklejt, pokud má tu možnost. Huh? To je šílený. To je dobrá obrana. A nebo když kolem někoho takového jdeš, tak musíš držet křížky. A třeba ty máš nějaké takové cítění, jako že uh, třeba poznáš, jako když ten člověk má negativní energie okolo sebe, nebo čtení z ruky. <laughs> já budu dělat, že jsem to ne neslyšela před chvilkou, že jsi nám říkala, že umíš číst z ruky. Takže mě by to a to zajímalo. máš o té babičky? Ona mě furt prohlížela ruce a já furt jako by jsem tak nějak Cítil od malička, mám vztah k rukou. Já nevím proč, ale vždycky prostě, mm -hmm. když ke mně někdo přišel, u někoho to cítím, u někoho ne. Někdy to přijde samo, že když se na to podívám, tak hned to vidím. Ale, ale neříkám, že jsem nějaký čaroděj nebo nějaký prostě to určitě. To ne, ne to, to je takový jako, že nemůžu jak říct, médium možná? To ne, médium cítí víc než to. to je. A ty cítíš víc? Nebo ta babička vůbec byla třeba napojená na duchy? Nebo jo. to končí Ona větkare. si s nima dokonce povídala. Ona říkala, že když ucítíte nebo uvidíte ducha ve své přítomnosti, třeba když spíte nebo tak, tak na něj musíte prostě nadávat a vyhazovat ho ven. On se vás lekne a uteče pryč. <laughs> Ale jakože brutálně sprostě. <laughs> no, no a pak, no. co se týče těch lidí, tak já dokážu nějak v očích rozpoznat, kam je zařadit. A přesně vím, co, co chce říct, co, nebo ne, co chce říct, co, co z něho vyzařuje, jestli je to falešný člověk, nebo jestli je to hmm. dobrý člověk. A z těch rukou teda poznáš co? OK, já jsem říkala, že to neudělám, jo? Musíš dát levou, odsítíš, nejlepší, já pravou píšu. Nejlepší lidi, já jsem, pokažím to. Tak já jsem myslel, já jsem jí chtěl říct, by si umej ruce. <laughs> <jsi umět> ruce <laughs> Ale ruce, je to si čistý, Já myslím, že ti to udělám, <laughs> Ne, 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 to, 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 je pravý. A to malovala Mia, ne? Kat? Původní. Ne. A ty tam máš spoustu křižovatek, ale to ty už víš. Ano. Spoustu křižovatek. Jako a ještě jich budu mít spoustu. A máš tam ještě jednu. A já v ty křižovatce vidím, chceš to vědět? Já už no. Jsi si jistá? No. Je tam. ale já si myslím, že to by udělat... to Ano. Já, já, ale víš, že já, já to cítím, zní dlouho. A tak jste normální, teď mám já úplně to už tou štítkou. Ne, fakt budeš mít tam. další dítě a bude to poslední dítě, který budeš mít. A to bych byla ráda, ty vole, když už teďko nech mám asi třicet, ne, máme 3. Ale budeš z něho nadšená, ukáž mi ještě jednou. A to už mi zůstane, to už mi nezebere ten fotr? Ne. A je to s Mirkem? Mám takový dva body. A já jsem se chtěl zeptat, máš v rodině dvojčata? No, jo. Jo? No, jako takový vzdálený, no. Jako se ale tak je možný, že tam můžou být dvojčata. A nebo? Ty nebo to je jedno. A Nedokážu nebo? říct pohled. A, a, a dokáží říct i otce toho dítěte? <laughs> huh? V mým případě je to Počkej, a dítě. bude to v rámci dvou let? Počkej, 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 ale já tam nevidím to. <laughs> Hele, ty jsi k němu vrátila po několika letech z jednoho důvodu. Protože ho máš ráda a tam to zůstane. Takže já si myslím a vidím to tam, že on je tam napojený vlastně na tu křižovatku, takže já nevím, s kým jiným bys chtěla ještě dítě. Ty vole s nikým jako a on ho hrozně chce, no tak to je v prdeli. takže to je to jasné. nejsem těhotná teď, ty, já no jsem to jen, konečně já... zhubená, jako já nechci být těhotná, fakt jo. Uff, tak já jsem Kam nějakou kerku, by to nebo... <laughs> viděla, Ty normálně už šetři, až budeš mít Ale ty nevíš, kde jsou ty křižovatky. Mánoc, timo, nevím. <laughs> tak si ji nechcela, úplně. <laughs> A, tak, A, kde je to, v jaké fázi, jako, kde se vidíš to dítě? To je jako by ta hlavní, nebo jako ty vedlejší no, čáry? No, tak všechno přes sebe, tady je čára života, tady je... To je krátká, jo? Počkej, čára mm. života, jsem myslela, že tohle. Tohle to není čára. Života. To jsem si taky vždycky myslela, to ta nejdelší. To, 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 si je... každý myslí, že tohle to je čára života. A co je to za čáru? Tohle to je čára dění, jako čára... Jo, vždycky... no, osudu, ale tam... Hele, tohle to všechno vidím tady, v této části. A, a čára života je teda ta horní, jo? Mm -hmm. A máš i krásnou. Jo, ukáž, máš mm, -hmm. Ukáš, mm -hmm. další? Počkej. <laughs> to ve měři teďko. Já, já, jsem čarodice, hej, že? já jsem pět čarodějnice, hej, tak já jsem pět já si dám <laughs> šátek, tu kouli. <laughs> <laughs> a řík, oh. tak, <laughs> tak, tak, takže já, to je já super, jo? tak je dobrý, já mám čtyři děti, takže už si povídejte. Já Pane bože. Jo. <laughs> Chceš? Ukaž? No tak to si píš, jo. Ukáž. Teď nebudou všechny holky závidět, že my tady máme... Ne, v spolu, jo. Já nevím, chceš to říct tady? Opravdu chceš. Určitě? Jo. Ježíš, mora, mě, ty to dítě. Řekni to. Ne, to ti nemůžu říct tady. Řekni to. Řekni to. Není to žádná smrt, nebo Uf, tát. dobrý, takže v Neboj pořádku. se, nic, nic špatného. Asi tam máš křižovatku nějakého nového chlapa, či jo? No. A máš ještě dítě? Ne, nemám. Bude se rozhodovat bude se rozhodovat mezi láskou. Jakože dvěma láskama? Dvě, dvěma láskama, pardon. Hm? Ty konečně budeš mít střídavku, si odpočíneš? Hm? <laughs> ne, počkej, počkej, počkej. Konkretizuj to teda. Tak, no, co to já, nevím, já já nevidím, kdo to bude, s tím se výdáš. Já tam já jenom vidím to. Já, se ještě já tam vidím jenom nový seznámení. Pár. Nový seznámení? Mm. <laughs> Ukaž schválně, ukaž kválně. Já jsem tak hrozně <coughs> to komplement, který se tady zvrhává. Ukaž. Jako co, že ti řekne z té ruky, že jsi chytrá, nebo co? Ale <laughs> to se neříká, to se nečte z ruky. Ne, jakože... že <laughs> <z> pusy, <vole. laughs> Ne, protože já mám takovou věc, jako že mě se chlapi bojejí. Jo, já prostě jsem byla třeba s kamarádkama Očíveně, kolubou, na té ruce se ti bát nebude. oni říkají, já jsem třeba, byli jsme na dámské jízdě a já jsem si třeba chtěla jenom no, počkej, s někým počkej, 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 já, já neřekl, jestli to bude chlap nebo ženská. No až takhle? <laughs> a počkej, a ty chlapy se mě, já to jenom dořeknu, a ty chlapy se mě fakt bojí, oni říkají, oh, pacha, ona... A my se bojí tvojí mámy, ne? Tebe. no tak to je fajn, ty No počkejte, víte, kolik věcí se... Takže děkou... já jsem si zatancovala jenom s cizincema, aby si věděla. <laughs> víte, kolik věcí se děje přes tady to? Oni už některé holky, moje kamarádky byly tak sfanatizovaný, že chodili každý týden prostě na ruce. A to, to se bě? nedělá, to se nesmí prostě. No, no na věštění. A mění se to, ta, ta ruka je jako průběhu života? Určitě se mění, ale oni už byli tak sfanatizovaní, že tak čekali na něco, že chtěli nutně vědět, co se bude jako dít v jejich životě. Hmm. A hrozně si přáli, aby to bylo to dobrý, aby to bylo to dobrý. Jenže u, u jedné mojí kamarádky, ona taky měla babičku, která těmhle věcem věřila a věnovala se tomu. Ale nedělalo to, protože jí to bralo energii a byl, bývala třeba pak nemocná po hmm. nějakém věštění nebo čarování tak ona jí poradila jednu věc. Ona se ta moje kamarádka trápila kvůli jednomu chlapovi. A teď poslouchejte dobře. Další věc je ta, že on je to trošičku nechutný, jo. Já ja, trošičku hodně nechutný. Že když přišel ten kluk... Ehm, Jmenuje se ta kamarádka Mirka? Já nebudu potvrzovat, absolutně. Absolutně nebudu potvrzovat jméno. Dobře. Ty jedna. Jsem to poznala, veď. Um, no a ne. ta její babička jí normálně jakoby poradila to, že až přijde na návštěvu ten kluk, který ho ona chce, on jí bohužel tu lásku neobětoval, tak aby mu nakapala svůj menzes nebo svoje menstruační krev. Menstruační krev. Pardon za to slovo menstruace. Ježiš to se To není nechutný, jsi v pořadu. To je v menstruaci bavíme menstruace. Bavíme. Jo. Menstruace. my to nebojíme. To je <laughs> A my <bylo> prostě. <laughs> no, a tady se řeší horší věci. říkáme, <laughs> to jsou někdy i jatka. <laughs> <laughs> to je dobrý. Tak uvím, Takže menstruační krev normálně. Až tak, Až tak no. Nebudeme no. wow. zase tolik. <laughs> snak, to nemáš ráda. No, ale prostě... A kolik je toho třeba, kdybych to chtěla učit? <laughs> stačí fakt jako dvě, tři kapky. A kam mu to dala? Musí mu to dát do jídla. A může se i do kafe? <laughs> Můžeš to kamkoliv, do jídla, prostě to, co on vypije, sní, tak to bude pak vlastně... To, A pomohlo to? Ne. Nepomohlo? Ne. Takže to holky nedělejte, prosím vás, jo? <laughs> asi jo. Asi měla nějakou špatnou <laughs> Já, to no jako počkej, jeden čas uh, tomu tak vypadalo a ona se radovala, že to fungovalo. No, ale měla přidat. Ale hmm. no, ten člověk je komplikovaný, ona, takže tam jakoby ten člověk nebo ten chlap si pak stejně našel tu svoji cestu, protože to k sobě prostě nešlo. No ale na chvilku to šlo. Na chvilku to šlo, začali do naše druže, uh, brát jí nádrahí večeře a tak. Měl krásný hmm. auto, takže jí se to taky líbilo. Měl krásný byt prostě všechno, co by takový ten správný chlap v měl mít. No. Jasně. A pak najednou takhle a bylo to pryč. Prosím tě, a jdem taky trošku na tvou kariéru. Předpověděla ti babička třeba, že budeš slavný? Ta je ano, ano, a teď vám řeknu jednu věc. Ona než zemřela, což mě bylo asi 13 a žil jsem ještě tehdy v Anglii, tak můj strejda s ní byl u postele, než zemřela byl to vlastně její syn. A ona mě milovala. Ona, já jsem ji vždycky musel předtím, než jsem šel do školy zaspívat, zatancovat, protože ona mě v tom strašně podporovala. Jmenovala se Zlatica. A ona vždycky, hmm, a vždycky mi zatleskala a říkala, uvidíš, ty budeš zpěvák, uvidíš, ty budeš zpěvák. A já furt, jo, jo. A ona nejzemřela, tak řekla tomu mýmu strejdovi, že mě vidí vystupovat z letadla, kde, to se ještě nestalo, <laughs> a že mi všichni tleskají a že zpívám normálně v televizi v bílém tričku písničku od Karla Gota. A teď já, jako jsem si říkal, kde, tak mě to nějak vypařilo, brečeli jsme, protože zemřela, že jo. A teď po letech jsem šel do Superstar a já, aniž bych věděl, tak mě prostě oblíkali ty kostymerky, dali mi bílý tričko a já zpíval písničku od Karla Gota. A díky ní jsem se dostal vlastně až do toho finále. A já jsem si to pak uvědomil, až když jsem skončil čtvrtý, tak mi ten strejda volal a říká mi, banjo, banjo, když to babička říkala, ty jsi měl bílý tričko. A já, co, co mluvíš? A on, když jsem ti to říkal, že před smrtí říkala, že tě vidí v televizi, že spíháš bílým tričku. A já, ne. A teď jsem si vzpomněl, že mi to fakt říkal. A já jenom takhle jsem měl, a já, no to není možný. A fakt se to stalo, no. To je nádherný. A fakt se to stalo, což je neuvěřitelný. Moje láska, babička. Hm. No já jsem se ještě spojení teda i s tou tvojí kariérou, je to, existují ty cikánský královský rodiny, které se ti třeba jako... Krámský mám říkat. A ty obzvlášť, když jsi bílá. To od nás <laughs> Ale ne, my jsme tady, v, tady, my tady, tady... My jsme v cikánským kroužku, takže prostě... <laughs> existují cikánský, rodiny? A Hele. zhousit je třeba, a, jestli existují. Protože v těch filmech to je, že jo. A to většinou olašský romové mají toho svýho... Co znamená roma? Ježí, jsou různé, to je strašně To jsou jako větve to jsou... jo? Ne, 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 to jsou různý uh, uh, romové, jsou, uh, Ježíš... Jako z těch zemí různý. jsou takový ty originální romové, které opravdu cestovali po tom světě a jsou to takový ty, ty kočurní. takový to prvo, první, Romové. Pak jsou rozdělený do světských romáků, jsou rozdělený do, já nevím, do kolika větví. Mm -hmm. A to samozřejmě teďka nechci kecat, protože já až nejsem úplně až tak do té historie zahleděný, ale třeba tyhle ty Olašský měli toho svého velkého krále, on, on, zemřel. Ale vím, že ho nesmírně jako uctíval, ale byl to nesmírně bohatý člověk, Obklopený zlatem, určitě si to umíte představit. A to právě olesky romové mývají většinou. Takový ty obrovský zlata na krku, ženský se většinou mývají. Ani nebo v Čechách, nebo to jsou jako třeba, nevím, jako že jsou. Taky po světě. Tady jsou jo. právě taky takový. Ty A olesky. ten král, jakože, nevím, že třeba nevím, v Rumunsku nebo jako. V na Slovensku byl na Slovensku. poslední král. Mhm. Teda myslím, doufám, že mi teďka ne Ale já nevím, já s nima nikdy neměl jakoby žádnou zkušenost ani, ani s olašskýma romama, k, k ním jsem nikdy nejezdil třeba ani zpívat nebo tak. Jednou jsem zpíval, ale, ale, ale spíš chodím k těm našim romákům. A kdo vašich romáků je takový šéf? Je to furt taková ta jako že máma? Protože třeba jako v českých rodinách je většinou ten šéf táta, ale mně vždycky přišlo, že v těch romských rodinách to tam vede prostě... Ta žena. ta žena. Není to tak? Nebo to byla jenom moje <těk> představa? Jako je pravda, že můj táta je taková ta hlava rodiny, ale to, co řekne máma, tak toho se drží absolutně celá rodina. Tak, jak se cítí máma, tak tak se musí cítit ostatní. To, co prostě, já nevím, to jsou prkotiny. Ona řekne, odstěhujeme se, odstěhujeme se. A tak to většinou bylo, protože moje máma třeba byla taková, že jí se někde nelíbilo a můj táta už to z ní poznal. Tak už věděl, už šel hledat. A já jsem se za život opravdu stěhoval strašně moc krát, 38 krát jinak. 38 krát? Mm -hmm. Takže myslíš, že fakt máte to kočovní stop rodic. Jsme žili v Anglii, žili jsme dokonce nějaký čas v Rakousku, žili jsme tamhle, tamhle, tamhle. A co tam dělali třeba vaši jako práce? Pracovali normálně. Ne to jo, ale jako to si vždycky našli práci prostě na tři měsíce, pak se, se přestěhovali no, jako Jako v nejdíl jsme žili takhle ve světě v té Anglii. To bylo čtyři roky, ne? No, no, no. A tam můj táta dělal vlastně furt v té stejné práce, pak ho povýšili dokonce, dělal v továrně na čokoládu prostě takovej vonka. čokoládová <laughs> <laughs> vonka, cigánské. <laughs> a tam prostě dělá máma, chodila u klíze, byla taková ta house, housekeeping. A to jste se vždycky, jako vás máma prostě zbalila do toho auta? Tam jste si jako dali... Jako všechny věci a přejeli jste? No. No to je se jako tak a to nejhorší je, pět, no, ale, počkej, no, ale nejhorší je to, že my v Anglii nechali úplně všechno. Protože moje rodiče se extrémně bojí lítat. Tady. takže my jsme se sebrali, měli jsme takový SUVčko, starší. Už nejsou koně, holky, jo. <laughs> a, <ten. laughs> prosím vám, pro některý necestujeme s koňma <laughs> a s kočárama, ne, a tam jsme prostě dali nejdůležitější věci a nechali jsme to tam jen tak. Rozebrali no počkej, si to naše říkal... rodina, prostě ty naše věci, nábytek a všechno, co jsme no si počkej, tam prostě tý vybudovali. No počkej, co zbytek rodiny, si jsi že tam byl i strejda a tak, takže. Vás tam bylo víc, ne? No jasně. Takže, vyslí, ne? Takže, Vy jste se oni přesouvali tam... <těk> jako ve větší partě, nejenom jako ty máma. Ta nejbližší rodinata, Ne, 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 my jenom ty, na, ta nejbližší, jo. oni tam ostatní zůstávali. A to už bylo takové to poslední zakotvení hlavně pro moji rodinu, protože se odstěhovali do Čech a já už jsem se pak odstěhoval do Prahy, protože my, když jsme se odstěhovali do Čech, tak já šel rovnou do Superstar. A od té doby, já od těch 15 let jsem vlastně sám nežiju s nima, že už prostě od těch 15 do teďka sám. Takže oni zůstali pořád v tom bytě, vlastně třikrát se ještě stěhovali. <laughs> <laughs> ale v ale... České republice, protože věděli, že ty po Hradci nima... králové, králové, A věděli, že ty už s nima třeba nepůjdeš, tak proto už nepáchli někam dál za hranice. Ne, nepáchli, ne, nepáchli, nepláchli dál za hranice. <laughs> no hele, ono to vlastně takhle. My jsme původně jeli jenom na dovolenou do Čech. A oni kvůli mě zůstali v Čechách už vlastně v Hradci, protože já jsem postupoval dál a najednou ta moje pěvecká kariéra, což jsme vůbec neočekávali, e, začala nějakým způsobem stoupat v té superstar. A kvůli mně už řekl, tak, no, tak já už si budu muset se na práci, protože to je jasný, že on bude zpívat. A nějak mi to předpověděl a věděl, že, že se tomu budu dlouho věnovat. A oni se nemohli sami vrátit do Anglie bez země, kdy mi bylo 15, tak už tam prostě kvůli mě zůstali. A tak to bylo. A hlavně jakoby, e, to je na tom tu to hezký, že ta rodina fakt jako drží pospolu. A mě mrzí, že jsem, že jsem v těch patnácti přišel o takový ten vztah s ním, a víš, takový to pubeťácký období, kdy jsem vlastně tu mámu a tátu neměl u sebe. Byl jsem tady na škole. A... Byl jsi na intro? Ne, nebyl. Ne. Byl jsem sám právě na bytě, pak jsem mezi tím poznal tu svoji ségru po 15 letech. No, šílený věci se dělo, děli kolem mě. Já bych se ještě jenom vrátila k tomu, když jste takhle cestovali, protože pro vlastně mladého kluka to musí hrozně těžký, ne? Já si vždycky najít kámoš a to si chodil do těch škol tam? Třeba moje máma, spolu, moje máma otěhotněla ve 14 s mým tátou, porodila v 15, a do teďka jsou spolu. Ale on je opravdu Blondíák, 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 chlapa. hora chlapa. opravdu jako stělesnění tělesnění uh, by. Já, se ta, já jsem o tom taky přesvědčena, protože já jsem tě viděla, když jsi zhrál s mojí Lily. -li. A já říkám, ty krásy, tak já jsem dobrý. <laughs> ty <jsou laughs> přený, no, mám, hova. doma bílou cigánku. No, já se ale tam to, peníze, já dává jsem tam třeba dávala svým dědovi taky a babičce do, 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 do toho do Já jsem fakt cigočka. No a říkal, more, tak co ty jsi na gáče? A já říkám, proč bych nebyl ty voletek, vy jste normální?